Já bych ti tyhle přidala, když to tam letě. Tyhle, no jedny mi dej, asi ty další. Mariano. No, ať má to něco dalšího. Jo? Teď se mu budou. Já to musím si bojit. Ať nalezále do toho jídla. Mařenka, dej dál. Dej jí dál od toho jídla. Ale tam nebo se. Tati, natoč kšíru. Ta Rejna je zase zrátná. Akorát nedáme jim se vpět. Mariano. Takže to musím říct. Zájmu Meka. Tam tady zahrýděl. To je burka. Trošku to zvedni hledí. Prostě hrozně dlouho mlčel. A pak říkal, buď mlčenlivý. A zase mlčel. A pak po asi po pěti minutách, furt se soustředil na to, co má říct, řekl, málo mluv. Tak přirozeně, pánové. Přirozeně jako indiáni, no. Já spolu dám s tím kýkem. Na blízku. Dej do toho, dej do toho, dej do toho, dej do toho, dej do toho. Mě filmuješ? Potom zase byl si a já mu to dostanu tak podepsu. Vtáhnu od krve? Hm? Jo. Jo. Okay. Hele, Tomáši, máš to? Máš to od světku? Ne. Jo. Ukaž. Velkony, velkony. Máš. Je. No to nevadí, tak to je jeho plamě. Štěpáne? To jako myslíš medvěda? Vzítáme toho oslíka, ale jako teďka není úplně optimální, jo, zrovna. No je, no tak jako není to tady patřičně. To se zdokumentuje.
moc hezky. Náčelník ve výslužbě přemýšlí. No a musíte zrychlit tempo, pánové.